Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát, jak jsem už řekl, Elven Legacy Ranger. Další data disk, druhý, minule byl Magic, že? Předminule, to už měsíc zpátky byl asi ta hlavní hra. No a teď bude Ranger, takže se podíváme, co to je. Ale já si myslím, že tam nebude asi rozdíl. Tam asi nebude rozdíl žádný, no. To začíná úplně stejně, sakra. Greetings, my dobrý příklad. Aha, to mluvím já. A, já si myslím, že musím na to kliknout. Teď mi to pípá všude. Tohle je zřízení na... Se podívám jen tak, jestli to půjde. Tak jo, tady to si ukončíme, to je furt, to je stejný, to je ta stejná písnička, akorát že hraje teď za, co bylo, Ranger? No. Tož, mapa, kde? Jo, to je, a je mapa, přímo. Tady jsem asi já někde. Tady jsem bažiny, to ukazuje město, tam. A to je co, Splín a Village. Tady bude taky ten, no jasný. To asi bude moje. Tak jo. Tak jo, tohle bylo rychlý, to
další video bude asi ještě rychlejší a pak dáme samozřejmě normální nějakou hru. Nebo tohle je taky normální, ale chápme se prostě hraní. Tak jo, díky moc, že jste sledovali tohle video, jak říkám, je to jenom informačně, ale jak vidíte, je to stejný. Ta třetí tatice bude stejný, akorát jiný hrdina a jiný příšery, si myslím. Jiný příběh, ale podobně. Tak jo, díky moc a dejte odběr, like, zvoneček, budu samozřejmě moc rád a mějte se krásně. Čau.